Ahoj, já jsem Matěj Kuzník, nacházíme se zrovna v Ostravě, teď jdem zrovna do mého gymu trénovat. První mám svůj trénink, nějaké lapy s trenérem, pak mám soukromku svého svěřence, trošku taky odlapuju. Pak se půjdeme podívat do mé oblíbené koblihárny, vyspovídáme moji mamku a ještě se koukneme do lesa, kam chodím každý den běhat. Můj první rituál, každým tréninkem si dám kávu. Jinak, to je taková moje věc. Vlastně před každým tréninkem mám vlastně takové svoje zvyky. První, co udělám, dám si dobrou kávu. A další věc, pustím si dobrou hudbu. Teď pustím hudbu, za kterou jsem velmi nenáviděn a která mi pomáhá při tréninku vydat ten nejlepší výkon. A přečtu si tady mých 23 přikázání před tréninkem, abych ten trénink odvedl na 100%. Tak některé kladu důraz, třeba tady 19. Budu brát potaz všechny možné scénáře. Každý umí podávat dobré výkony, když se daří a cítí se skvěle. Já se budu připravovat i na situace, kdy se daří nebude. Co je moje nejoblíbenější? Tak. 11. Zvládnu stereotyp. Tréninková rutina mi nebude omluvou pro to, abych byl myšlenkami jinde. Bude mi záležet na každém cvičení úplně stejně, ať udělám poprvé nebo po tisíci. Jeden z jeho takových žertů, který teda jako dostat všem leze v poslední době hrozně na nervy, je, že už jako kdyby všichni ví, že pod hudbou se dobře trénuje. A má specifickou hudbu, nějaký, já tomu ani nevím, co to je, já už jsem trošku jiná generace. A techno. Všichni ostatní to nenávidí. A on vždycky přijde, zeptá se, jestli může pustit hudbu. My samozřejmě v dobré víře mu řekneme, že ano, on tam strčí jeden svůj iPhone a pak se z toho línou nějaké děsivé věci a všichni skřípou zubama. To, on je spokojený, že mu se to líbí a ostatní to nenávidí, ale jako o to větší intenzitu pak do toho dávají, když s ním třeba jdou sparingy, že jo, protože mu to chcou vrátit. Dobře. Já se jmenuji Jiří Černý, jsem hlavní trenér a předseda Fighting klubu Ostrava. My jsme s Matějem vlastně začínali jako další přípravu už při jeho zápase o titul GCF ve váze do 70 kg. Ta příprava, když to řeknu, jako kdyby ne úplně sportovně, běží kontinuálně, neustále, teď měl nějakou delší pauzu kvůli vylečení různých zranění a hlavně psychicky se připravit, protože ta dřina je hrozná. Takže teďka v současné době jsme zase v plné přípravě na oktagon. Tak samozřejmě soupeře jeho známe, je to Miroš Trbák, je to šampion GCF, je to velmi dobrý zápasník. Máme připravené nějaké varianty, jak na něj. Matěj je vtipálek. Je to klučina, který má velmi dobrý smysl pro humor. Někdy je to až takové, že musíme ho trošku na tom tréninku umravňovat, protože pořád vymýšlí nějaké legrácky. A ve chvíli, kdy má svůj cíl a ví, tak je to neskutečný dříč. Já jsem 100% přesvědčený, že v den D, v hodinu H, nastoupí ve 100% formě a předvede svůj životní výkon. Naskoč si ho, klidně si ho naskoč, střihni si ho. Dobře. Jsem vlastně teď měl po zápase dlouhou pauzu, jsem měl vždycky domluvený nějaký zápas a pak mi odpadnul, nevím čím to bylo. Tak jsem rád, že mám konečně zápas a spíš se těším. Toho soupeře znám velmi dobře, protože jsem v OFFě trénoval asi rok a půl, takže jsem s ním vlastně spároval, takže moc dobře vím, jaký je, moc dobře vím, co od něj čekat. Na zápasy poslední jsem koukal, to už je další doba. Ale vím, jak na tom je, znám jeho silné stránky a znám jeho slabé stránky. Jeho silné stránky, tak přijde mi, že má takovou tu, jak bych to řekl, takovou tu černošskou výbušnost. Jak prostě má takovou tvrdost, má jako opravdu bomby. Ale zase na druhou stranu mi přijde takový pasivní a myslím, že ten poslední zápas dostal velmi těžké KO. Myslím, že těch KOček to měl víc. Takže si nemyslím, že bude úplně psychicky na tom nejlíp. Čus. Čau. Tak jdem na to? Jdem na to. Ne, budu ti ukazovat, jo? Lokty u těla. Pojď. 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 Přísný je trenér. A nejlepší je trenér. Jaký je člověk? Určitě loajální. To nejvíc. Hodně tvrdý. Proto asi dělá ten sport.
Upřímný a férový. Oni teď mají totiž nový byt s přítelkyní. A kvůli mě, protože mě tak rád, tak mi tam koupil gauč. Takže s tím vlastně teď budu bydlet, budu takový malý senáček. Najprv můj super mal být Honza Malach. Ten se zranil, tak mi vyměnili supera za Mateusa Kuzníka. Supera poznám, dokonce trénoval v našem gyme, za náš gym zápasil. Kuzník ma nemá čím až tak prekvapiť. Je to mladší chalan, podle mě méně zkusený. Jsme kamaráti, vždycky jsme spolu dobře vycházeli, aj na tréninku, aj mimo tréninku. Takže nemám s ním žádný problém. Na zemi je silný, ale postoj je velmi slabý. Takže zaradím ho mezi tých zemarů. Je možné, že se ocitním zo párka na zemi, ale trénujem na to, aby som sa vedel postaviť. Vedel som to obrániť, to jeho strhy, to jeho pozície a myslím, že teším sa na zápas po dlhom čase. Má ľudia uvidia. Ja sa hlavne teším na to, že budem môcť ukázať, čo je vo mne, či som sa posunul dopredu aj po tej dlhej prestávke. Taktiku by som nejako neprezradil zbytočne, budem sa biť, to mi ide najlepšie, dúfam. Tak to je moja taktika, biť sa. Mirko si dal troška pauzu, ale super, aj mu to pomohlo, aj v hlave, aj fyzicky, bol aj na zápasníckom tréningu, veľmi bol silný, chalani si ho pochvalovali, takže všetko zlé je na niečo dobré a vlastne tá prestávka mu veľmi prospela a je plný sily, takže super, to bude mať veľmi ťažké v tej klietke. Presne ako tréner vravil, že to tá prestávka mi prospela a idem do toho všetkého naplno, bez ranení, tak sa teším na zápas a budem pripravený na 100%. A teď jedem do Just Donuts na koblíčky, hezky po tréninku, akorát se kvůli nich asi přesunu do úplně jiné váhovky, protože nejsou úplně nejdietnější. Takže tady je máme. Wow. Ňobinka. Takže po tréninku to slouží na sacharidy. Tak jo, díky moc. Ahoj. Teď zrovna čekáme na mamku, než přijde. Ahoj. Ahoj. Tak to je moje maminka. Dobrý ta den. Ta se mnou trpí všechny ty přípravy, diety. Zvykla jsem si na to a ku podivu, oproti všem předpokladům, si myslím, že to Matěje v životě ovlivnilo pozitivně. Mu to pomohlo se tak nějak sám sebe uspořádat. Když vlastně dělal to MMA a teď bylo to v osmičce, v devítce, navíc byl úspěšný, tak děcka kolem vlastně pobláznil. Říkám to, Matěj, dobře, bylo to tak. A půl třídy dělalo MMA, on je trénoval ve škole, což není úplně bezpečné. Jo? Takže paní učitelka mi potom psala, doufám, že to do prázdnin přežijeme společně nějak ve zdraví, jo? Ale děcka prostě cvičili MMA. Já jsem to vlastně k tomu sportu přišel úplně jako takovou náhodou, že jsem vlastně měl PlayStation, hrál jsem nějaké hry a bylo tam UFC, takže nevím ani, jak se přesměnovala ta hra a vlastně tím jsem si ten sport oblíbil a začal prostě úplně, jsem se do toho zbláznil. Ale víceméně hlavní jakoby vliv toho byl, že prostě byl disciplinovaný a hlavně v době, kdy jezdil do Bratislavy, protože to byly opravdu kruté podmínky, tak tomu obětoval, bych řekla, úplně všechno. On tam v té Bratislavě spal někde v tělocvičně, že potom dokonce i na nějakém ubytovně nebo něco takového. S dělníkama, no. Z Maďarska. No, jenom prostě obětoval tomu úplně všechno, jo, no. V té době. Ale jako si vůbec nedovedu představit, že bych šla přímo na zápas, to nevím, no. Jediný, kdo se tím odhodlal,
Tak byl brácha. Ten byl dvakrát, vlastně jak jsem zapasil v Ostravě. No a ten byl nadšený. Takže možná příště přijde i taťka, možná jednou i mamka. Představím vám moji partnerku Moniku. Ahojte. A pojďme se najest. Máme zavesený opasok z organizace GCF, čo jsem tvrdo vybojoval. A je to reštaurácia, která ma podporuje v tréningoch, v zápase a mimo. Za čo jsem velmi vďačný. Keď jsem připravený, že jsem tu na vždycky z tréninku sedím sem na jes a večer takisto prým sa na jes a idem. Momentálne nemáme kuchyňu, lebo nám pís na budúci týždeň, takže nevarím zatiaľ. Ale keď sme bývali v druhom byte, tak som varila. V podstate on športom žije celý život, takže to už nejak sme zabehnutí v tom a tak super, ja som rada, pomáhame si a podporujem ho a teším sa, že má ďalší zápas konečne po nejakom čase. Prvé tie zápasy, keď robil, tak to bolo také náročné. Teraz je to už úplne v pohodičke. Už sme sa tak nejak zosúladili spolu, tak ja už viem, že ktoré otázky si mám odpustiť v tej diete, ktoré si môžem dovoliť a už nejak fungujeme. Neviem, kedy som začal. Neviem presne. Začal si 19. v Martine. Keď si išiel na prvý kemp s Iliom a Zatilom. Áno. Tak to bolo. Ja si to moc nepamätám, tie časy, však predsa už nejaké tie údery som inkasoval. Ale tak to bolo, že som najprv do thajský box, no ešte predtým nejaké jiu-jitsu a takéto nejaké výcviky som absolvoval. A začal som na prvom kempe thajského boxu, kde tam prišiel aj Ilia, čo je náš tréner, prišiel tam aj Attila, aj Matúš Mečar a vlastne vtedy som sa prvýkrát dozvedel, že čo je MMA. Som videl, aké sú zápasníci dobrí. A som už potom začal tak inklinovať k tomu MMA viacej. A potom už odtedy som už iba MMA robil. Ahoj. Čauko. Ahoj. Ahoj. Ako? Chutný? Áno. Mirka, super. Hlavne srdcom je dobrý. To je dôležité. Tak ja mu držím palce. Nech to odtiaľ niečo najďalej. Takže vidíme sa na oktagóne 29.7. v Prahe. Se nacházíme na mém oblíbeném lesíku, kde chodím jenom do týdne, někdy dvakrát běhat. Je to takové, chodím se tady vždycky vypnout, tam si sluchátka, hudbu a hodinku si zaběhám, zastínuju. Takový můj rajon. V tomhle zápase tak jako záleží, jako ta prohra, jako dělám jakože dobrý výkon a udělám všechno, co je v mých silách. To je jako to bude super samozřejmě, já chci jen vyhrát, že? Tak já mám v hlavě jenom výhru. Teď mě čeká další trénink. Doufám, že mi všichni dojdete podpořit 29.7. na Štvanici na můj zápas s Mirkem Štrbákem a doufám, že se vám zápas bude líbit. Já vím určitě, že vyhraju. Ahoj.